80. léta byla jednoduše skvělá, tedy alespoň na západ od našich hranic. Začaly se totiž nosit tenisky, Michael Jackson definitivně změnil pop music, CDčko nahradilo kazetu a hlavně Peugeot 205 GTI se stal králem ostrých hatchbacků. Tenkrát ho prostě všichni zbožňovali, snad jen s výjimkou těch, kteří uprostřed zatáčky povolili plyn a napasovali to zadkem do nejbližšího stromu. Od té doby jakoby Peugeot ztratil recept na zábavné malé auto. Jistě, že mezi tím přišla třeba 106 GTI nebo 306 S16, poslední dobou třeba také RCZ, ale skutečný duchovní nástupce 205 jako by byl v nedohlednu. Konečně je tu však auto, které by mohlo navázat na staré dobré časy. Peugeot 208 GTI. Namísto někdejšího atmosférického motoru 205 má nové GTI 16-stovku přeplňovanou turbem, které z motoru vydoluje 200 koní a 275 Nm. To stačí na zrychlení za 6,8 sekundy a maximálku až 230 km za hodinu. A jak je na tom spotřeba? Při klidné jízdě nemám problém vejít se do nějakých 7 litrů, ale proč bych to dělal, když sedím v autě, ve kterém se mám hlavně bavit? Navíc se Peugeotu podařilo odolat myšlence na zástavbu dvojspojkové převodovky, jakou má třeba Clio RS. Místo toho je tu starý poctivý 6-stupňový manuál, což má hned dvě výhody. Za prvé je to mnohem levnější řešení a za druhé mnohem větší zábava. Kvalty jsou možná trochu delší, ale rozhodně se vyplatí táhnout jeden po druhém až na vrchol. Omezovač otáček totiž nahoře hezky zaštěká. To už dneska příliš aut nedělá, bohužel ani těch sportovních. Každopádně tu tedy máme velmi podařený motor spojený s manuální převodovkou. Ale ke štěstí mi to úplně nestačí. Samozřejmě nezapomněli inženýři zapracovat i na podvozku, který je jednoduše fantastický. Určitě je nejsilnější stránkou celého auta. Je relativně pohodlný a poddajný a velmi, velmi zábavný i v nízkých rychlostech. Co ale překvapí, jak až skoro nesmyslné tempo v zatáčkách dokáže snášet. Jistě, že když to do zatáčky trochu přeženete, tak se dostaví mírná nedotáčivost, ale stačí trochu povolit plyn a malý Peugeot začne kroutit zadkem jako brazilská karnevalová tanečnice. Nemá ale tak sebevražedné sklony jako stará 205. Ale pořád je to neskutečná zábava. Tohle auto mě prostě fakt baví. Každý správný hot hatch také musí dobře vypadat a hlasitě křičet do světa, že jste chuligán a že vám mají všichni uhnout z cesty. Což mi k Peugeotu 208 jako takovému moc nesedí. Vždycky mi přišel trochu jako holčičí auto, taková kabelka na kole. GTIčko je ale jiné, plné atraktivních detailů. Třeba motiv šachovnice, který se táhne kolem celého auta. Najdeme ho jak na masce chladiče, ve světlech nebo na kapotě, tak uvnitř třeba na prošívání volantů nebo na přístrojovém štítu. Dobře, působí to tu všechno trochu na fintěně, je tu spousta hodně extravagantních detailů. Třeba ona kaplička přístrojů, která vyčnívá až nad hranou volantu, ale ve výsledku vlastně ničemu moc nevadí. Interiéru jinak nemám vážně co vytknout. Možná sedačky jsou ukotveny trochu výš, ale jinak jsou vážně skvělé. Dokonce i titěrný volant se drží nakonec docela dobře a jeho malý průměr jen umocňuje rychlé a přesné řízení. Dokonce bych i prohlásil, že je interiér na francouzská auta nezvykle kvalitní. Peugeot 208 GTI je zkrátka velmi podařený celek a nejenom z řidičského hlediska. Protože hot hatch nejenže má přinášet radost jízdy, ale občas musí obstát i jako jediné auto v rodině. Vpředu je místa dost, stěžovat si nikdo moc nemůže ani na zadních sedačkách a do kufru se vejde 311 litrů zavazadel. Na poli praktičnosti tedy obstojí, srazit ho k zemi tedy může už jenom cena. Asi neutajím, že se mi tohle auto vážně moc líbí. Určitě víc než Clio RS, které mě hodně zklamalo a které je až nesmyslně drahé, ale nejsem si jistý, jestli víc než Fiesta ST, která je vážně skvělá a je o něco levnější. Peugeot 208 GTI stojí nějakých 510 tisíc korun, což je cena přesně mezi oběma rivaly. Je to hodně těsné, ale
asi bych si stále raději vybral Fiestu. 80. léta mám skutečně rád. Je to jedno z mých nejoblíbenějších období. A to nejen kvůli Michaelu Jacksonovi nebo tehdejší módě, která se nosila, ale především kvůli autům, která jezdila. Myslím, že nebudu daleko od pravdy, když prohlásím, že mě Peugeot 208 GTI alespoň na chvilku přenesl zpátky do této doby. A to si myslím, že je největší úspěch tohoto auta.